Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska to bude konečně dlouho očekávaná Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Takže tady máme marshmallowy, neměli nic jiného než šmouly, takže to bude jaká šmoulba nečeho. To je nějaký velký. Co to je za potvoru? Co nějaký velký šmouly? To je normální šmoula, dívej. No ale že si zakládí, to je nějaký frňák. Takže, jdeme na to. Takže začínám. Začni. Mně se tam toho moc nevejde. Čmula. Jedna Chubby Bunny. Jedna Chubby Bunny. A nesmíš to kousit, jo? No a co bych to kousal? Já nevím. Dva Chubby Bunny. Moč velký čmoula. Dva Chubby Bunny. Tři Chubby Bunny. To už tam má cítit, já nemůžu mluvit. Tři Chubby Bunny. Čtyři Chubby Bunny. Bože. Pět Chubby Bunny. Pět Chubby Bunny. Šest Chubby Bunny. Da. Kata. Awesome, shall we buy him? No! Já dám teda ten osmej, předtím jsem řekl osm, nesl jsem, tak dám osmej. Awesome, shall we buy him? To je hrozně sladký. Oh, what a bird.
ulepen a stejte. Na 10? Pro boha, už tě dáš zuby. Já už nevím, kolik jich máš. 12? Pro boha. No, dvakrát víc než já. Ale to je bylo. Chci ty smolové, jsou modří. Chci to si asi víc nedařit. Takže Tom vyhrál. Na spalých tam 12, já 6. A furt to zvykáme, když mi z toho tak bolej. Když ty se zasrátila. Fuj. Je to hrozně sladký. Fuj. Ne. Je to sladký, mám modrý jazyk a jsem celý ulepený. Takže tohle byla celá Chubby Bunny Challenge, my jsme se u toho, teda já jsem se u toho počurala smíchy, možná i udešla, ale jsem vás to nějak pobavilo. Těšíme se s váma zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj.